Ve znamení folkloru i historie se nesly letošní slavnosti vína v Hodoníně, které zahájily ve 14 hodin čohaje z veselí a cymbálová muzika demijohn. O hodinu později se od kulturního domu vydal na cestu městem historický průvod. Po něm konečně Perchtold z Lipé povolil nalévání vína v Hodoníně. Král mu dal toto panství jako do správcovství takového, takže vlastně zastupoval krále a ten uděloval ty nálevy vína a prostě všechny věci, které se dělí v tomto městě nebo na tomto panství. Zatímco centrální plocha náměstí byla vyhrazena sedícím návštěvníkům, okrajové plochy nabízely jak víno, tak burčák. Zajímavostí bylo, že zatímco mladší ročníky dávali zpravidla přednost kvasícímu moku, ti zkušenější koštovali především vyzrálá vína. Vybrat opravdu to nejlepší byl velice těžký úkol. To poslední kolo, které jsem takto absolvoval, obsahovalo 13 vzorečků, jeden skvost vedle druhého. Pořadatelé svátku vína, tedy město Hodonín a Dům kultury, přichystali program až do 23. hodiny. Na ochutnávku tak měli všichni dostatek času. V samotném závěru pak čekalo na návštěvníky zajímavé překvapení. Různé folklorní soubory, ať je to Duběnka, Dubina, máme tady hosty z Polešovic, je to folklorní soubor, ženský soubor Drmolice, potom je velmi vzácný host Mijavy, je to folklorní soubor Kopaničiar, to jsme velmi rádi, že se nám podařilo je sem dostat, protože úroveň tady jejich vystoupení je velká. No a poprvní v městě Hodoníně budeme moci uslyšet i hudební spolek Ponožky pana Sentamťuka. Ačkoliv se v Hodoníně konalo v krátkém časovém sledu několik akcí s historickými prvky, rozhodně se nedá říci, že by návštěvníky nudili. Opak byl pravdou. Po celý den bylo náměstí zcela zaplněné, což je pro organizátory nejlepší vizitka.